plachta, kámo. O ne. I'm a small target. Doufám, že ty hydrigy se aspoň zvednou na mě. Jsem... Snad to OBSko běží normálně, vyhazovalo to na mě nějaký červený číslička, pak to crashnulo a už to běží v pohodě. Bonk, bonk. Ty jsi fakt huge docela, no? Já jsem takzvaně nevysnutelný. So where is that EDM? Where is the fort? Není forta, nebo je? Asi hidden spring keep. To je na druhé straně, či kde? Mhm, northeast. Tak druh, to je plachty. Máme stavit spam. Tak to je huge. Ale fialový sú stav, takže musíme dojsť do fajtu potom furt. Takže furt full plachty a keď budeme mať vietor, tak do vetru. Chudáci zelení, toto... Á, hostil. Kto je na byt spawne? To je jedno, hostil bude dostávať. Oni sú sandwichy. That's nice. Alebo... Alebo oni dva budú dostávať a... Hostu bude furt přistávat. To jsem taky měl. True. Fallen Angels, na umít. Fuj, ty husák. Jdem na autopilotovi, ve. Na autolalkovi. Dajte mi pokoj, tak se najem. Bližšie. Ještě blíž. Ještě blíž, už bude podvádět misu. Ještě kus. Oh, je. Ostrov pred nami, by the way. Aha, I see. Ram runner. No, ram... Ram runner. Ram. Alebo to... To není to? Není, ne? To je Sandy Shallows, alebo jak to volá. Alebo ja neviem. Ty kod, stop to, jak tam najeli. Hehehe. My tam najíždíme. Ako bol, ja má ruky dneska, chalani. Neutočíš kormidlo, nebo? Predlakne ma, boli. No aaaaaa. Tak krásne. Tak, ale, okej.
Chodí do fitka a stejně si ho musí honit. Čemu ti to potom je? No. Jo, hodí tam. Zahrám si teda mi to. Já letím jako pro... Tak ne, jako, že bych tam letěl jako že distraction. Jakože rozvířit DAF. A tady rovnou Shark mě hryže do prdele. Kam jsem se teleportoval? Tady je. Don't hurt me, I'm just the fat man. Fat man down. Oof. Musíme spolu, oni jak drží spolu, tak to nejde proti ním rád. Wow, team, ten meč. Kurá, se ještě půjdu zafit prášek. What the fuck? Střílejme pro to zadat, dostávám jej dragy. Videl som ping, že 75, som si to myslel, že to sú FPS, že som sa potešil. Ha. Tam jenom chodím chalovať kokonaty. Ja chodím jenom misovať všetky střely. Actually mám 2 killy. Čiže sa tam smál jeden. Jeden. Víže. Au. Nechoď tam. Ty vole, what? Vieš, jak tam boli dva želty teraz na Arby? Ja ten jak skočil dole, jak si prebil. On skočil do toho náboja, čo som strieľal potom ďalším, čo bolo za ním. On skočil do toho, skápal vám tam. Ne, že strieľa ďalší. Se rozepí ten prášek, tohle nejde, au. Au. Prášek zase, hej. Zas tam bude najetý, ty kokos. Zas to bude vyprávať. Už jdu, lál. Pomožte mi, prosím. Jeden. Ten za tebe, ten... Má hit? Další žlutý přiběhl.
Střílím po Lalovi. Mám to žlutý, jsem mrtvej. Jeden má hit, ten žlutý tady. Kam já jsem fakt nehoraznej magnet, ty vole. Má hit. Musím je vytanko. Mám dva náboje, nemám jídlo. Já mám poslední na. Co je dobrý, dám ho čestu. Idem hore, na fortku až. Okolo. Poslední náboj, Pog Champ. Našel jsem aj jedlo, Pog Champ. Here comes the fat man! To se na to letět až nahoru? On ti tři červení drží ammo chestu. Let the fat man be alive. Stay alive, stay alive. To by... Čo ti dá? Ja som dal jeden hit a potom 360 už som išiel dávať a nestihol som. Koho trefilo, jo? To bolo strašne cool. Ježiš. Ja si vystrelím naboje na jednom typkovi a vlastne piči. Že mi tu zaspíš. Či kafe jsem dneska měl, stejně jsem někdo zpátý kvůli. Idem, čoky. Taky běžím, se mě někdo nerozad gamingu je. Ten má hit, ten červený? Ten tučný tiež. No, tak to jsme... Chyba, jsem dostal tým tep. Ale... Tak to psi to bude. On má infinity. Dobra, ideme radšej jesť, mám to piči. Je toho odsuť? Imagine takto dostat kill. Pop. Tadadá. Za náma lendí ty pan. A vyběhne někde. Mám běžit dozad. Má hit? I'm all over the place.
No, vidlo, jo, mám, dobré. Stačí střílet do chumlu, stačí střílet do chumlu. Jsou tu všichni, červení z lidí. Nasrám si body. Potrebujem min. Joy-Con you. Imagine, čo odbíjem v aréne. Dobre, cvičte mi 100 peniaze. Založíme si alty a uděláme triumfanta jenom přes skrimy? Hej no, to by bylo actually hrozně value. Do piče mít, vole, 240 výher ze skrimu, kámo. Přece, vole, by to trvalo tak 10 let, ale pohoda. No. Tak. Kámo, se těším na tu Insider Blunderbussu. Oh. I'm a big man with a big gun. Přečněte si zbraně. Oh, true. Ale tam zase neběháme s double gunama, vole. Gimme Edford. Dej tam Lalovi Ashen Kotfu a kormidlo. Neskusí. Dám na to 4 vypnem komp. Hostil jsou modrý. Stuff ty nepotřebuješ. Actually, nevím kdo je kdo, ty kokot. Já vím. Fallen Angels jsou ty jo, ty jas. Zolty. Ok. Agent. Okay. Jo, Lale, řekni, kolik plach ty na mě spotřebovali. Víš, hudbu nemám. Aha. Let's get it. OK, ma. Let's go. Takže nestřílíme do začátku. Nestřílíme doprava, no. Jestli budeme mít ten spawn. Asi ho máme. Jo, myslím, že máme. Koukněte, kdo je červený? Ano, ani. Jo, stejný. Vyjáte všetci kotvu. Ajaj, captain. Počkáte s plachtami kus. Nahrávajte musí, ne? Jo. Hey. Můžeme dropovat?
Ano. Keď zaplo nahrávanie, skoro mi vyklo kompaty. Taký lak som dostal, že to vidím. Adios. Tyba, to je už nejaký zlá, ty nám předbil. Jdem pro surky. No. My to ještě některý kus doprava, nech jdeme za nimi. Tu hudbu. Já už mám. Já jsem dal malém leave game, ty bro. Střed, ne, mid vyše, nech vidím. Dobre, aj tu pr- nás... ...poletia títo. Longshoty. To se kastuje Bayray, so say how it is Bayray. Mid hore, Baja. Johnny, ty si dielo. Yep. Johnny, jak dielo po tých prachkách. Modrý. Viac doľava. Čo to je, out? No. Prednú hore. Arby si aj zadnú. Mm, tak daj to naspäť zadnú. To je front? Hej. Aj mid. Mám ťa to držať do vietru, či? Môžeme, no. Všetko. Doprava. I zadnú? Jo. Či je robota. Potom zadnú, neutral. Řekni si to zadnú na neutral. Kámo, však... Výždej do redka, hej. Modrý a aj žlutý. A zelený sa spavnul. Mid hore. Vytahujú za ní, vytahujú za ní. Dobre. Z vetru, teda. Mám taký vypredne tu přední? Vyťaňte prednú. Ako hore? Tak prečo, jak sa obťahá ešte? Z vetru. Ty sa otáče, jo, pred náma. Predu dole. Dole. Jaký je redko? Jeden mi to koníte. Za chvíli si prvú pokiaľ on boli, tak redku. Tam jak sú oni, tak bolo redko, oni sa otáčili pred redkem. Oni jedú po spohľadne redka. Dobre, my sa pohodem, my môžeme stretnúť. Díra dole. Jeden dead na modrej. Poďte, sú tam, my tam o jednoho míň, tak poďme to vyhrať. Oj. To nezabilo ani noho, zás? Ne. My sme rýchlejší. Chceš zvednúť přední? Áno. Biežem tam. Blavo Angel už. Prehoříme. To u vás, to u vás je RBC. Sorry. Já ji koupím asi, oj. Fat man is flying. Ještě. Jeden prestřelujete, jeden pod. Já trefu spodní, asi to tak vypadá. Nechme sa z nebe ti do redka, Lalko. Jop, točíš do redka.
Ne. Dýmá se mi zadnou, hoďte prednu. Rebolnout. Musím to otočit od těhoto. Zvedám tě tu zadní. Před na ostrov. To vytočím. Ale někdo nechce fajtit, ty vole. Nebo oni všetci fajtě, my jsme mimo. Hoďte mi tu zadnu. Proti vítr. Here we go. Mid na útra. Vyště mid. Čita. Radšej by som mal shitspawn. Oni sú tam. Nevšim vôbec. Asi auto. Není, je to aut. O kousek, ale blížíme se, už není. O, hitnul jsem. Vlastně doprava. Ještě mají 5k, ty vole. Někdo ve předu chčím. Co tam farmy, oni jsou v sobě úplně. To tam bude muset dojet a potopit to, vole. Drž větor. Držím front. Držím. Vyhoď mi zadno, vyhoď mi zadno, vyhoď mi zadno, Daniel. Tak šeli, nechaj to tak. Mid hore. Řekni si až zadní neutral. No, nechaj zadno. A pojďte střílet. Ty modré? Běžíme do redka. Čo ti jebe? Anchor turn. Hazím. Celý synkli. Třebu potom hnedka rebolnout. Taky. Mají první angle. Pome. Bude bolet. Dík za plachtu, ale by si... Thunder bombu. Vyššie. Dimaskus. To je daleko, čiže tu dal. Pošlu ji tam. Tu
otočila. Pomeň na to, bude. Pojďte mi mít. Nebyl nejspíš helma. A nevidím. Já to zvedám. No, ne. Ryboli. Kolem poslední šedesátka. Nice, nice. Ryboli na to lava. Ryboli, ryboli, ryboli. A doľava môžeme. Chokin... Ešte nie? Počkaj. Skús harpnú Chokin doľava. Ale pôjde, za chvíli, za chvíli pôjde. Ťahaj. Ťahaj, ťahaj, ťahaj. Dobre, stačí. Jdu. Čokin a přeber to. Vzal jsem ho tam jeden. Doleva angle. Dimas, Johnny. Jo. Vem dva kýble a běž. Běž. Jo, to druhý místo není daleko. 3 minuty máme, ještě bomba. Amrace front. Dobré, hoď mi front. A pojďme se trofit. No, my jsou sandwiche ty žlutý, tam by mohli synknout teoreticky. A ne, jestli hitu lovka, vidíš to? Nebo ne? Nepozorám se teda. Někdo hituje. Že tady v tom je těžký si zdrál, no. My letíme na plný. Letíme na třech, nebo? Ne, máme v zadnej jsme ale větor, už nemáme. Já se k tím přibližujem, ale mohli by si to trofet teraz. Tak nějak jako... Ztratili úhel, takže... Se tam jako točí, ale... Hodíme kotvu? Já nevím. A můžeme 4 a tak farmy. Můžem. Oni sink bude... Tak to je vajzlo. Vyjaďte. Sme tretí. Kebyže ešte synknú. Všetky tlaky dole do vetru. Držím zadní. My máme proste absolútne shit spawn. No a to nebude mať ani vietor, ja to musím dať na pravé diele, aby sme mohli strieľať na nich. To je tisícka. Poďme, třeba budú mít laky. To je ďaleko na board asi, ne? Myslím si, že jo. Ale chvíľajte, čo môžete, prosím. Nice try. Škoda, že si krdíš dvůdí, no. Bad timing. Yep. Nevadí. To je nula. Třetí místo je furt v pohodě, jo. Třetí počkej. Je furt v klidu. To jsou taky se saboduje, ne, toto? Myslím si, že jo.
Či to ani neberú úvahu. To je za každú hru, máš tie, tam tie body. Jo, ako jo, to jo, to jo. Já nevím, my můžeme vytočit možná hned doprava, ne? To jsem rozpravil teraz. Teď to, aha. My musíme jít před nich jako... Před nich, před nich. Prostě... Jako nevytáčet za nich vůbec. Jako halus, byla, že my jsme byli v, my jsme byli vole v jedný, v jednom reci, hodili jsme, otočili jsme se tam, jeli jsme celou dobu na druhou stranu mapy a tam jsme dojeli prostě do reci až. Chápeš, že jsme přejeli tu mapu dvakrát sem tam a prostě nic se nedělo z toho, víš co. No proč se to vůbec hraje, že ty... že to je po čtyřech hráčích? Ten, ale málo týmu se týmu, jsou tak týmy, kdyby byly týmy po pěti, tak se hraje pět. Jak? Lobby. I když možná ne, já nevím, možná oni chtějí jakoby mít tu jednu loď. Že stafu, víš co, nevím. Málo, málo týmov je. To je škoda, no. Si ho přihlásila iba 12 týmov na toto. Lebo oni mají vymyslenou tabulku do pětky, víš? Aj na piaté město. Fuck, jo. Je taková bramora velká? No, je, no. Jo, jo, to si teďka všichni můžou měnit na tlusté, protože se schovají do barelu, že jo? A pak jsou neviditelní. To fixli. Tu neviditelnost už fixli? Jo. Tak jak fixli emoty předtím? Aha. Takže to bude stejně rozbité. Takže co? Bude to rozbité jenom méně. No. Fixli to, no. Co? Ty jsi odešel, jsi mi odteleportoval, jsi se zmizel. Jak tam jebl ten barrel high? Yeah. Come here, Chucky, and I want to eat you. Ah! Drink some water instead. Hlad je převětšená řízeň. Dobře, no. Všetci na kotvu hneď, neberte nič. Ja sa ešte v rýchlosti pozriem, že to je na nás, od nás napravo. Alebo na ľavo. Prečo si ten kek tam bol? Ja nemám barvy, inak to máme, no máme? No ja mám, ja mám, ja mám. Stav. Chceš rovno plachtej, či? Můžeme držet rovnou vítr. Dropnul jsem ti zadní. Na angloju ti zadní a jdu si pro sur. Kdo horním nechal činčety? Já jsem nechal činčetu. Jednu. Jsem vzal pravý místo levým. My mám Blunderbombu. Jo, je možné, že zbyla jedna Blunderbomba. Počkej, vyměníme. Tak pojď tu. Alebo si daj ty čajšo, alebo čo to máš. Žlutý, žlutý, žlutý! A ty jsi mi dal tu Blunderbombu! Kurva, jsem mrtvý. Kdybych chtěl tu Blunderbombu, tak nejsem. Fast and Furious! Harpunu, Johnny Harpunu doprava. Ťahaj. Čak, ty si to chytilo pred tým, what the fuck? To ti občas samo odpojí tu harpunu. Ešte mám tahat? Dobre, mid hore, mid hore, mid hore. Mám furt tahat? Ne, mid hore. Okej.
piče, já jsem nemá jedlo. To má tam Airlander bomba, to? Oni to otočili od nás. Modrá. Bacha, tankujte asi. Proto stěžně se na něco trafili. Máme spodnu. Kam letělo takhle tady na plot? Oni letí na to. Vlastně ta portla robotu. Už tahou jednu. Vem, vem. Ale nemali jsme angle, kvůli tomu, víš. Už máme. Haló? Haló? Vyhodili. Stíhám. Bude potřeba to plenke na to, na helm. Krok strat. Raid z plachty. Raid ze front. Žlutí za náma, jo? Aha, tak hoďte mi plachty naspäť. Je meč? Áno. Správe upřední. A opravujte tie plachty. Kamán, teď som to spravil. No, trefili znova. Kamen předá malko. Yes, yes. On se musí bugnout tento žár prostě. Padni. Budou na druhé straně toho šutru a dostat tam má vězničku. Bro. Harpnu do prava. Ok, jdu na Johnny, běž. Jde tam třetí, prosím tě, stačí dohealovat. Chceš přední pustit? Ano. Pak ty doprava, či? Mhm. To je to točí se s Harkonu? Nevypadá. Nice, ideme pred nich, nice. Pripravte sa na raid mid. Počkaj. Teraz. Mám vyhodiť front? Aj prednú raid, prednú raid. Okay. Skúste Dimas. Ty už strieľaj. Arby si okay. Mám za neho. Dobre. Chainshotu jednu, to. Nice, netreba. Okay. Tady jsou naši, tyhle si tady. Plunder bombu. Posílám tam. Jsem mrtvej. Fat man down. Střelaj šokin. Plunder bombu. Nice. Pome. Pravá
Dostal jsem direkt. Vyhni ho a budeme tartlovat chvílku. Tartl. Daily potřebuju. Jo, dohealuju a jdu tam. Jdu. Dobré, do hlava angle. Běž. A já? Jo, běž. Dvíhajte prednu. To sa neoplatí, to nezrávaš to na nič. Idem si nabrať. Probujú mid. Platí dole. Aj mid? Áno. Máme vietor? Máme. Do vetru. Zadu netreba. Modrý synkly. Race front. Alebo, nechaj. Raise mid. Johnny pravo angle. Oni idú preč? Jo, oni zletí na všech plachtách. Raise už, raiseujeme plachty. Všetko. Raise, nestrieľaj, raise. Ja nechápem tu tie týmy, hoďte mi plachty naspäť. Ty za ní? Áno. Do vetru? Ja si chytím vietor. Modrý nám jedou přímo. Ja viem. Pripravte sa dvaja na raise. Fronto? Raiseujem. Máš pred sebou ostrov? Ja tu otočiam napravo. Máš pred sebou ostrov? Byla harpunu, prosím. Doprava? Áno. Dobre, nemusíš. Strieľajte čemu ešte. Tak je redko. Asi kolňam, ja si pozriem. Dobre, pohoda. Musíme ich týchto robiť. První a prostě pak už nic a on to dělal furt stejně, what? Blin. On to tady problém. Au. Máme vietor? Jo, tady jsme chytli. Letíme předně. Oni stahujou mít přední plachtu. Stiahnite prednú. Dobre. Redko. Ja viem. Čo rybo? Prednú nás späť. Potrebujem vodu. Dej, ja za chvíľku. Dobre. Držím front mast. Angle dva, Johnny. Oni idú do redka.
ztrácím úhel. Dobrý, já jsem přišítat. Opravdě, čo se tam myslí, opravdě všechno. Run picks, opravdu kotvu. Čekneme tahnat ten mid. Za jak dlouho bude mít úhel? Trefili přední. Já to nemůžu opravit. To ještě není zvednuté. What the fuck, já to vidím. Vpravo, Engo. Dám ti jednu plenku na to, jo, lal. Co ty má? To padá, kurva, to nevidím. Možná board, jde? Je, už tu sink. Podle mě to vidíš žlutých. Pomeň. Nice. Tak, I can't hear shit. No a to je přesně, my na konci doháníme ten poslední litr v téhle situaci. Neslyšíme a oni jsou daleko od nás. A ještě odjíždí. Dropněte mid. Střelajte dělej. Taky mid long shots. Ty žlutý jsou před náma. Nebo ty červený. Oni ještě jdou dělej, nice. Nice, dobré shoty. Jedna jsem se že i zajedlo. Červení točia do nás, pozrite sa, nevidím ich. No jo. Oni točí spíš Re... modrý. I modrý. Dobre, mid hore. Dávam. Rýchlo ešte. Poďme do tých modrých. Modrý. Tady jsem přišel k dělu. A my neprehráváme na to, že my nefaj, že by jsme boli zlí, alebo nás přestřelají, prehráváme ty fajty. My ani nemáme koho. My je naháníme, no. Všechny. My nemáme s kým fajtit. Musíme si prostě jednu loď vzít a prostě si ji dimasnout nebo něco, já nevím, když jsme použili jakože ty chainshoty, jestli vůbec, ale... Nebyli jsme prostě... v range nikdy na chainshoty, prostě to nemá smysl střílet na loď, která od tebe letí na třech plachtách, střelit jeden chainshot. Když ho trefíš, tak ty vole, oni mají takový speed, že prostě od tebe odjedou. Tak když ne, mají musíme si prostě plate, někoho jako... chytit, no, a prostě ho víc farmit. To je můj názor, to ty chainshoty radši pošetříme jako v další situaci. A když máme 1v1, tak prostě nefaj, tam ty dvaja jdou po nás, alebo jdou third party. No jasně, no. Furt, já nechápu. Tak to je buď tady to tady čtyři lodě je prostě buď, že budou dvě, že si vezmou prostě dvě vole jedna v jedničky, že jo? A nebo prostě to bude vždycky tři v jakože jedna v jedna v jedna, víš co? A ta druhá loď bude dvě. Tak pojďme tuhle hru urvat. Tyhle dvě hry. I mean. A je to strašně close a strašně, jako zároveň strašně naovno. Červení boli tretí. Ne, to já, a vyhrali to modrý, ne? A zase ostyl, myslím, či? No. Ostyl bol tretí. Aha.
modrý, žlutý, červený, zelený. No, ty si nadiktoval našu tabulku, ale od zdola. Tak Shelly vyhrává, to jsou ty HMS, či? Dva jedno vyhrály. Ako zatiaľ vyhrávajú, no. Tí Fallen Angels mohli ísť tam farmiť tú loď, jak to čo na shit spawn. A oni, neviem, išli rovno. Oni vyleteli, no, s vietrem. Na čo? To neviem, ale tak škoda, že sme to s nima nepiknuli, víš co? Tak mali sme pred sebou ostrov. Vieš, my sme leteli na troch plachtách a ostrov pred nami bol. Keď už sme mali Englandov. My sme ten fightili, ale koľko? Koľko? To samý ale s týma modrejma aj tam. Tady tú hru. Modrý odišli od nás. Okay. No som bol dole, ja som nevidel, co sa deje nahoře. Modrý otočili od nás za kameň. Prišiel nám do krpta žltý. My sme museli točiť doprava alebo redko. Když zoberieme fight so žltými tam, cez tú skalu. Možná tam. Cez nekali, tak je tam redko. Tam bolo redko, to je fakt. Oni, aj oni museli vytáčiť, nás sme odstavili pekne, no. Neviete farby náhodou? Nope. Teraz som sa najedol. A zase som tam. Mám prázdny žalúdok. Pekne. Ja som ešte furt prežraný ako kokot. Let's go. Poďme si urvať ten win. No ne. We need it. Plachty? Nebo? Oni zase z toho mid spawnu vyleteli. Plachty do lepno. Nevyleteli, oni si tam drží dozadu. Za tou fortkou. Raze. Albo piče. Za zostrov. Anchor turn? No. Strieľaj. Jeden mŕtvý. Nice. Už. Rivoluju. Dolečím. Po kolena vody. Ja som tam. Kill. Nice, bomba, naše. Jedem asi. Ok, teď mi to tu druhou chainu jsem tam posílat nechtěl, ale ok. Harpunujem doprava, či? To je, kdy máme angle. A ještě, dobré. Ještě jdou. Mrtvej. Dima. Ne, mu hele čeču tu. Teď už je na čeru pozdravu. Má, tam doleť. Doleť, ale neměl jsem uhel. Nice. Tak nebudem potřebovat rejzovat? Ne. Ještě. Nice, pekné šatka. You are mine! Na jo, nič, jaku. Arby si mi chorepo, no. Jim spadla aj ta přední. Lol. A jim se nebugne, chápeš? Get crazy. Lepšie šaty, lepšie šaty máme. Pome.
teď marker na usta. No prava a nižšie už. Vyboluj. Niekto strelá veľmi pod. Ja som miel hitmarky. Ja taky. Dobre, dosti. No, potočte iba sandvičo. Oni mají strašne low red, nevím jak my. Jsme suchý a jedna díra. Budeme dostávat z druhé strany. Pekně, pekně, dále. Co padá? Mid. Dožírám to nahoru. Ty tou postavou nám sežereš všechno jídlo. Asi, já sežeru celý ten barel, ale na jedno brdo. Jeden barel pro ženýho a zbytek, druhý pro zbytek posádky. Pěkný shots. Right front, right front, right front. Rebolujem, do nahoru. Dropni to naspäť. A doprava fialový. Kto tam letí, šefe? Kedy to tam nebolodilo. Pekne, pekne, first damage. Reboluje. Niekto vyťahnite sa mnou mid. Aha, bordeli. Všímajú si nás červený, alebo nie? Ne. Ne. Ty majú tlaky s týma druhýma. Opravte to. Jaký je na tom redko? Za chvíľu. Vôbec neviem. Vyjíždíme do redka, vyjíždíme do redka teď. Červení jsou na okraj. Rezněte prednu, rezněte prednu. Okay. Aj zadnu. Chci pomoct? A potom hodíme tři plachty, aby si hodili. Tři jo? Ano. Ok, já ruk midu. Chci jo tažat ty fialové? No, my pojdeme po červených. Řekni plachty. Se. Dávaj. Okay, proč to stahuje ten mid, kámo? Já to hodím tak, aby se to zastavilo, a pak se to prostě dotáhne samo. Musíš to... Dvojtevečkom zastavit. Ok. Na svou rebolnou z toho šrejvol. Oni se... Môžu teraz. Recoverujú. Nižšie. Ok. Poďme. Rebolujú. Jednu brodu už sme vyhrali si, poďme vyhrať aj druhú. Aj. Dve díry dole. Aj útlaky nestrieľajú. Už tu docela blízko. Poďme. Pošlu tam blunder bombu. Hoříme Radeko. A pohořím na děle, potřebu se... Blunder bombu. Můžeme jít demas a otočit do nás, jestli chceš. Blunderbomba, vaše mám tři. Zkus. Blunderbomby najper. Jenom nabiju kanon.
Nenechaj mě. Mravně. Jdu na to. Fuuuši. Co jsem jich vidět, ty kdo? My tady letíme, proma je NA Strats. Dobrá, nejzou tě prdnu a my. Potřebuji, byli, jsme vidět, byli. Backsplash. Další. Mě dohazí do mě. Tak tobě jebe, normálně jsem sroloval židli mezi pulky. To, co jsme ukyblovali právě chalani. Pěkně. Spotil ty kokot. Šíš. Jenom jeden bailuj. Jo, veš. Jsem mimo fight. Klip, to se tam jde. Kamu! Já už jsem tu loď táhnul, kdo? Ještě jeden mail, ještě jeden mail, vypadu, jo. To, tu je ostro. Nevadí. What the fuck, já nechápu, jak to jsme nesinkli, já jsem to jenom viděl. Backsplash, Já jsem dostával backsplash jako kocka, ono do mě někdo házal. Já jsem backsplashil 2 a říkal si, tak to jsme piči. Ale tam je ty pan. Nestřelaj ho. Nestřílej do něj, what? To je stav, vole. Johnny, take this. Platí doprava. Ok. Shit, oni nám utíkaj, píče. Okay. Zadnu mě, trvá, zadnu mě. Okay. Žáj mi já to, kurva. Oni všetci jsou redku. Redni tě platy. Oj, zvramit. Front. Dojde se... Píče, to jsem nejdobře vymyslel, toto tu. To bude bolet, I guess. Když lolka říká zadní? Nebo co? Ne. Střela tě v červených. Vezmeme na harponu, tyhle ty co bramboráky, co projíždí kolem. Takže pojedeme za ním. Tarto. OK, oj. Jste harponu nebo ne? Ne, Tarto. Červený šli down, perfection. Harpnu doprava, Jo, harpnu doprava, revive. Revive. Máme na harponě. Drž angle, airko iba. A pusť. Nevím, nevidím to, musíte vědět vy. Pěkně. Máme, lokněte ty děla. Jo, lokujeme. Mám tu bombu. Mám tu třetí plank. Už na něj. Pojďme vyhrat. Dáme. Man, dělo bude střídat za chviličku. Lokujem to docela solidně. Arbis, jak seš na tom dole? Dobrý. Ok. Musíš se přebít. Sombr, tu jí moje dělo. Střílej, jem na to. Potřebujeme damage. Zkuste to dělat, Jo, serem to tam. Přijíždí třetí loď, přijíždí modrý. Zober tam brod. Ujíždí. A modrý jedou for party. Nebo třeba byli, abych opravil, jo. Hodím ti jeden extra. Jdu tam, už jel naživu. Ale mám ty modrý, I guess. My potřebujeme otočit. Tak opravíš díru, asi budu potřebovat vykyblovat trošku chvíli. Backy, druhý, dobré. Už nemusíš Johnny, vem extra. A nebo si pomůže ještě tak. Můžu jít nahoru, jo? Zřelej dělo, běž. Vem extra, jak půjdeš kolem. Skluzí nás. Už nemám chainu. Opravím jednu díru, hodím ti backsplash a budeš moct jít, jo?
Můžu jít na bordě ty fialový. Pojďme to dělat, pojďme to dělat. Máme jít bordnout? Ano, ano, pojď. Nabím se ti dodělat? No, běž. Letí to dobré, alebo? Jo, chytnu, určitě mám. Kotvu hlavně. To je mrtvej, ale myslím, že mají kotvu. Jo, mají kotvu. Prekokus modrých. Pokusíte modrých. Let's go, bol jedu. The humongous man scores again. Nepotřebujem na tlakor. Modrý jsou dymast. No, musíme teraz rozobrať tých modrých, hej? Jo, spawnujem. Johnny Bordek, jak se vrátí? Jsem tady. Střelou tam lal. Nabijem se lalovi. Nemají lower pressure skoro žádné. Nechce mi to bornout. Vracíme úhel. Vím. Udob tam bordel, prosím. Dva mrtví. Hodil jsem to já, nebojte. Všetko to tam dávajte. Pič. Další mrtvý na těch modrých. Až. Koda. Škoda, chlapci, pěkná hra. GG. Tisícovka, no. To byl můj fuck up s tím, vole, synkováním tam skoro, kurva. To ale kámo, to kámo. Já jsem šel prostě těsně, měl jsem kýbl a že ho vyhodím, ale prostě mě, šmekla se mě noha a hodil jsem backsplash. Jako šmekla se ti noha v reálu? Ne, vole, ve hře. Stojíš u toho kompu? Kámo. Takže tu nás synkneme, tu na jich synkneme, ako my jich, tak bysme dali. Jo, tam o tisícovku nám to nevyšlo, ty vole. Zabil jsem tam dva actually, my se stihli porejzovat, já jsem dostal instantně vypnuto potom, co jsem dojebal toho druhýho. Tam je nejlepší umřít na těch, na mřížích. Prostě stát na mříží, blokovat ty Bailey a i když tam umřeš, tak prostě to tvoje tělo to blokuje stejně. A oni nehnou tvým tělem, víš co? Já jsem šel proto pro Mendělo a proto pro kotvu. A pro příště půjdu pro ten, pro tutu, pro Helma a Voldo. Mříš a dělat větší bordel. Bong. I will eat all of your cookies. Bong. Kdo to vyhrá tuto hru? Myslím ty... Fallen Angels? Myslím. Farbu potřebujeme nějak jméno. Modrá. Modrý. To byli HMS Terror? Jako ty jaký jedou? Jo, jedou pěkně. Musím navést to na ty farby. Hostel byl kolikátej tentokrát? Vy pod náma třetí? Třetí, no. Teďka to proděláme docela dost. Tohle lobby. Ty SL a Narkex jsou falem, že jo? Bong. Bestie jsou červený. My jsme jaká barva? Haló, my jsme jaká barva? Žlutá.
To mi připomíná, jak jsme točili ten klip a ten týpek tam slel k tomu arbicímu. Pojďme. Už 11 hodin? Ano. To je poslední hra, že? Ano. To je 3/4 na 1. Let's go. Čo ti to je? Dobre som došiel. Došiel som domov, najadol som sa, teraz tu sedím a ešte sprchu som nevidel, ty kokot. Iu. Však na to sprchu. Ako? Raz za mesiac to robím iba. A dneska je ten deň. Jo, tak to chápu. Já jsem měl včera právě. Kokot. Imagine se měsíc máme tu vodu. Piče. My máme tu jistou vodu, že 6 minulého měsíce a my šetříme. Jo, my to převaříme vždycky jenom. My to máme rozdělené tak, že každý týden iba jeden se okupe. A tak to vychází každý za měsíc. Mňamka. My máme pod vanou právě ohniště udělané, ať máme teplou vodu. Proti větor, hurá, tu asi vyletí. Počkej, what? Pro nás střílej, what? Jaj, to nejsou ty, to nejsou stav vedle nás. What is this? Shoot back! Ostaň, Arbis. Arbis, už pojď dole. Backhand now. 40 FPS backhand. 9 z 10, by the way. Dobre, tak keep the pressure. Tak taky jsem hitoval teďka. Já hitu tuto díru. Nice. Jenom hitmarky, ty vole, jenom hitmarky. Rybaluju. Don't disturb the fat man. Padnul nám mid. Nice, nemusíme raisovat, v pohodě. Easy club, calculated, by Lau, Galaxy Brain. Můžeme skurvit UL. Choď bord. Kdo tam? No, já jsem skočil, kámo. Dobre, double board, otočte loď a se potom hned vrátím. Tak to kapali oba. Majú kotku ale, majú kotku ale. Už ji mají vytaženou skoro. Juč. To nevadí. Tahaj ve dvou tahaj a jeden bucketuje minimálně, takže jeden na kanone. Myslím, že to... Ale ne, oni nemají na nacu, ale ostaní u sandviči teraz. Vytažená kotva je. Ano. Je vytažená kotva, mají tunnel over, protože stáli a čekali na vodu. Nechaj prednu. Longshoty radši. To bijem a jdu nahoru. Oni na nás budou mít úhel, ale ty zelený. No zas podělaj, no ale... Pěkný demast. Dobrý bro. Au. Mohl bych růj ček. Hadnul pro. Chodil nám prednu. Pressure. Jestli byl to tam. Jsem mrtvej. Jo, ale to mám zabil taky. Come on. Máme 7 za 7. Pěkně. Chci dožrat a revolnout a já jsem nahoře.
tady jenom vezmu ten barel těch kokonatů. Nam nam nam. Plantr bomba letí. Je to neprdel. Rybolově. Dole pokotníky vody. Takhle bude redko, Alko. Běžíme do redka. True Bailey. Máš je tam. Tak kámo, já nevím, co tu můžeme spravit teraz. Upřímně. Ano. Scuttle? Co? Ano. Scuttle? Ano. No vidíš, no, commendation ještě nemám. Commendation Hunters, let's go. Reno 83. Renek 7, jeden poslední. Měli mít stovku, alebo 80. Já mám 60. Good job, guys. Pěkně jsme zmáčkli ten skatl. We did it. Ale jakože actually dobře zahrané, jakože trefovali jsme a tohle to jako. Jo, kámo to. No, ty dole časy. Máme větor? Fouká se kolo. Můžeme chytit či? Červený jsou nalevo od nás. Ano. Fialový, zelený mají orbitální. Plachty dole. Jep. Dávám tam přední. Akorát se pak dojde ještě sebrat specialky. Zadnu ně. Nehrab na to! Já vždycky dostanu taky z jiné pod toho hlava, vždycky mě serve, tak tam běžím dozadu. Co nu ne? Lalko to má od svýho psa, že jo? Šáneš na kost. Na novo angle asi už. O, to je daleko. Teoreticky na vlně by to tam doletělo. To jo, ale na tsunami, kdyby kvůli na to nejde. Okej. Okay. Zelený fialový před náma přímo. Já vím. Mithore, aj prednu. Já vím. Mithore, aj prednu! Kdy to to řekne, ty kokona pak... Drahne, lalalala. Pak normálně agresor, ty kokon. Zelený. Ider cookie. Zelený. Aj. Pak je pak případně můžeme mít synka. Aha, to je fialová. No, ticho! Pravá arbici! Jak mají stažený plakty, to vypadá jak fialová. Já mám hitbarky, ale prostě mi to nedělá zvuky. Tohle je jedna díra. Hej, to jenom canon line, jo? Ještě je dost času, nechceme poslat se 10 minut. Kamu jíba spod nechám. Meanwhile lovers. No ono to tam nějakým padá, no, ty fialový. No nič, nerieš. To nič nereš a pak plak a toto, tato, tato. Já to robím sám všetko už, neboj. Zjape. Kdo jí koupil? Já, ale iba do polky. Nechápe. Redko, slyším dobře. Fetuješ? To ty prášky. Drux.
Rex... Rockstrot? Au, postřebe! Tak to by je belalko. Takže já... To jsme podělali, podělali jsme, podělali. Takže, takže já... Ale rejzem platí, rejzem platí. Aj prednu, aj prednu, aj prednu, aj prednu. Posunul mě k té, pod čem? Vpravo first angle. Smažte je. Aaaa. Kormidlo potřebuje plenky a hoďte prednu. Běžím, běžím. Prednu a hardnu doprava. Kurva, bych potřeboval 5 pirátů na jeden monitor. Doprava, jo? Doprava. 8 man galley. Yes. Oh, raid spredna, raid spredna. On it. Dávám, dávám. Stříleček. Ty kokot, nestíhal mě. Doprava Ingo. Yep. Já jsem si odbil kalnbou. Duck not move, he's dead. Au. Jeden dead. Pěkně. Tak to. Ještě mám kalnbou, ještě prednu down, prednu down, prednu down, čekaj. Dávám, dávám, dávám. Jdu se přebít. Angle červený po mě. Here, take this. Zkuste dýmat, zkuste dýmat, zkuste dýmat. Už jsem strašil. Mám ho ještě, že by? Škoda. Padnou mid. Oni mají větlo, no, mají větlo, no. Chytli ten mid, no. Už se můžeme zvednout, tak šeli a... Já si myslím, že spíš zvedli plachty. Pravou přední. Máme forward angle, čoká nepamět, moment. Au. Jaký boot jsem dostal? Pomer. Blunderbomby, specialky. Jsme tu jedna na jedna, musíme vyhrať ten fight. Jere, mrtvej. Dimas. Tyve, my jsme fakt strašně s těmi šejnama. Ještě, blunderbombu, keď máte. Letí tam. Napredok, napredok, napredok. Nice. Pome, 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 come online, come online. Odhodil jsem jim taká. Potřebuji se dožrat, potřebuji se dožrat. Zaru za nás, zaru za nás, zaru. Pro gule, tak potřebuji bejli. Du, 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 vezmu ti. Mhápnu do lava. Žádem tam, žádem musí. Du, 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 du. Bejluj, bejluj. Říkej si dost, jo? Stačí. Kurva, asi jsem to si zjebal. Ne, dobré. Ještě drpím, dám mi extra. Ještě harpnu. Jo. Dobré, angle. Nechaj, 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 nechaj. Kanon. Nejsme úplně v shape, jako, že bychom mohli taknout full on broad. Já mám tady dost děl, ještě musím být chvíli. Jo, pohoda. 2 minuty, actually, běž, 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 já když tak budu bylo jenom. Vezuji tě všem. Ten zaporuje propepegoval veškerý shoty, pome. Au. Zametli zpátky do toho podpolubí.
Jede Murphy? Ztratili úhel. No tak, dovidenia chalani. Easy. Takže trojka. Ale overall by som byli třetí, ne? By sme měli být. To by mělo být v pohodě. Cashbira. No ale tady se počítá každá hra, víš co, takže. Tady je úplně jedno, jak je overall jakoby body. Aha. Jo. Tady dostaneme jako docela dost na píču bodově. I když dvakrát jsme byli třetí. Ne, jednou jsme byli druzí, jednou třetí. No, třetí jsou nulový body, druhý jsou plusový body a dvakrát čtvrtý jsme máme minusový body. Ale teoreticky by se měli zůstávat v goldu. Teoreticky jo. Máme dvakrát čtvrtý místo je minus 1000, jednou druhý je plus kolik? Minus 650 mám. Math time. Minus 650, to jsme v goldu. Kontakt, Kuba, děkuji ti za raid. Vidíte. A hostel by mohl vypadnout, ne? Či? Minus 750 máme dvakrát, ne? Hostel nevypadne, oni mají strašně velký bodový náskok. Jo, no. Čak, my jsme byli dvakrát čtvrtý, tak nemůže nikdo vypadnout, podle mě. Kromě nás. No. Počkej. Hledám to, ranket. Mali jsme 6,5, hej? Mhm. A 6,5 minus, kebyže jsem to načítal. My sme boli dvakrát čtvrté minus 1000, takže 5,5, raz sme boli druhý, nie? Mhm. Mhm. Takže minus 250 sme dostali. Overall. Takže máme 6250. To je pohoda. A Fallen Angels nás nemohli predbehnúť. HNS Terror bude pred nás. Fallen Angels boli tretí, takže nič. Potom mali plus 700 pade. Potom nič a vyhrali teraz. Takže plus 1750, oni majú... Sme pořád pred nimi. Ne, Hemos Terror? Ne, to sú Adama. Ty sú Adama teraz. Tí Fallen Angels majú 5750. Po 500 bodov sme nad nimi. Jo. Takže pôjde... Ne, ešte pôjde. Ďalší piatok zase je ranked. Terror pôjde nahoru. Nad nás. Terror boli, tak. Teď to byla čtvrtá hra, ne? Že jo? Tři. Jo, to byla čtvrtá. Takže, raz 1000. Raz 2,75. No, je 7 k nám, či? Oni majú 7000. Terror majú 7750. A hostil? Hostil má 7,5 a dneska som nezdieli na 8,5, nič. 9, 2 pade. I think we had some really cool matches today and I'm even more excited for next week then. Ah, me too. Majú 2,5 alebo...